Pojďte jako na nějaké prdele, vole. Jdem na farmu. Nebo... Tak Dušan teď něco vybere. Já furt vybírám, tak teď necháme Dušana. Největší píčovinu na mapě, ale... Ježiši moje. Budu dělat, jsem tě neslyšel, ale... Co? Ne. Tak to je opá srdčka. Ale počkej, to je train station, to je ještě dobrý, no. Ještě dobrý, no. Tak ještě jako dobrý, no. Tak ještě jako dobrý, no. Máš štěstí, Skodušan. A borci tady padají. Máme zájem. Kde? Kde? Oni skočili dovnitř všetci. Jsi na Walmartu teďka? A to nikoho nevidím. Tady je dušisko. Nevidím je. Zombie tady dopadl. Si, tam je borec, důle, je borec. Už se nezdvihneš mě, prosím. Je to nejvýšlo to, co jsem chtěl udělat ten manévr. Dík. Zabil jednýho, bacha, ale zombie teď padá. Další zombie. Koňu, zachraň mě. Já nemám náboje, vole. No dobrý, dal jsem ho, vole. To nemám náboje, vole. Tak pojď, ze všech možných, vole, co jsem mohl dát, tak už jsem dal, vole. Já jsem dal naposledně, já už jsem měl nulu, vole. Jsem to dal fakt tak, přísahám, vole. Jsi někde musel borec, ne? Pičo! Ochu, vole! Dušisko? Ochu, já jsem otevřel pixel, vole, z toho vybavili jakýsi pičoviny, vole, se mnou pozdravím vidíš? Tak jak kuň, vole. Vidíš, vole? Ty vole. No, vidíš? Já jsem se malem pochcal, vole, když se mi to stalo. Já se... Já mám úplně husinu po celý těle. Jo, vole. Já úplně přesně to samý, vole, já jsem to vůbec nečekal. Já jsem se malem pochcal, taky úplně to samý, co ty, vole. A jste se mi to... smáli, hajzli, vole. Jste se mi smáli, pičo. Jste se mi smáli, vole. Ty vole. Že taky koník... infarkty z kochu, vole. Ještě jste mi říkali, že jsou retardovaný, vole, a vidíte to sami, vole. Lochu, no, Dušan, to nechceš, to fakt nechceš zažít toto, vole. Paně, hoď mi armor. Mně jste se smáli, koníčko, vy jste se smáli. Hodně jeden armor, please. Vy se ti to hodí, jo, na zem. Už tam, jo. Čo, co jsem to zase vzal, jako si, vole. No, vidíš, vole. Turci, vole, no. Pičo taky, vole! Ty pičo, ty jsi se malé pochcel, vole! Ty vole, jak se... Jak se tě slyšel, pičo, jak se mám infarkt, vole, za zvuku. Já se si úplně vzpomněl, jak to bylo, vole, fuj, vole. Nuž, vole. Víš, to je, mě by zajímalo, kolika lidem reálně na světě z toho škráblo, vole. Ochu, fialový vidění přes zeď, to je zlatý úplně. Víš, to kope tak, že se s tím nedá střílet, vole. Ochu, tak já čekám, kdy se dostane Dušanovi, kdy to taky potká, vole. No on teď nebude lutit, on už nebude lutit krabice teďka kvůli tomu. Ochu, to jsem se mám teďka taky sechcal, vole, a minulý byl modrý, teďka byl úplně šedej, ne? A já jsem měl modrý, jo, no. Upiče, už kolika lidí nemuselo štrechnout z toho, vole. Dušanovi štrechne ze mě, vole, a mě to zombíkal. Lol. Jako já fakt, to jsem se fakt leko, fakt jsem se leko teďka, fakt jsem se leko. Co se ti smál, vole, ale leko jsem se jak divko. No to vidíš, to karma, vole. To jsem mu lochal, vole, neklouj. A mám dost. No tak no, počkej, jestli ti to stane, no přesně. Má ti vlítne, vole, že tam děláš mrdník, zase, vole, nelekneš, vole.
A bez tak se lajko uchcel si, vole, a nic neřekl, vole. Znáš Dušana, vole, to je v Karpatech, vole, emoce nula. Takže bez tak se mu to stalo už, vole. Bá, vole. Všechno víní z kovinku víc ceny. Jo, no. Tak jako kup koňů. Jo, pičo. Zas je, vole. Ty vole, já se neviděl, že mám tolik lovů, vole. Zas to nečekal, vole. Kam to zas hodil? Nevím, tady někde. Do piče to hodil, vole. Když to spadne, vole, no, vidíš, tady takový krásný. No a teď mě nasolte prachy na Havoka. Hej, mohli by se koupit jedného Havoka, ale hoši. Nemohli. Na, aha. Se naserte. Jo, počkej, dej mi ty prachy. Nedám! Já na to mám. Nemáš. Máš 700, vole. No, musel jsem to zkusit, vole. Nejsou, to jsou tupé, co, ale... Co to hrajem, vole, to není Warzone, že? To jsou zombici zase, že? Zombici, no. To je nějaký ticho, klid, vole. No tak za chvíli bude mrtvý. Ale strašně málo zombíků právě, vole. Veliká zóna totiž, vole. Proto se tak vylekal, protože vole. Ble. Můžu ti říct, že stát se mi to teďkom, vole, tak se už se fakt pochčí, vole. Že se chce chcát jak píča, vole. Dobře. Turek lutí krabice odteď, vole. Borci dole. Mám mě zabít. Tady je Borec. Já toho druhého nevidím, vole. Tady je Borec. Kde? Tím směrem, jak je to označené. Tady ho vidím Dušana. Na to, na uhávečku, směr je přede mnou, vole. Pič ho, vole! Jo, on je v tunelu, ale Borec. To je on je v tunelu, vole. Ale jo. Tady je odtaď někde, vole. Já vůbec nevím odkud. Já taky nevědím, Borec se vypadá, vole. Kde? Kde? No, označeným. Teď. No to je asi. K tomu nic neřekne, vole. Kde? Tady je drop, vole. Jo to jo, ale... Kde je ten Borec, vole, nás nevysmaží, vole. Tady musel mě taky drop, vole. Můžeš, teď si vezmu ghosta a budu, vole, zas pičo tam z toho, vole, hochu vybírat ty zbraně, vole, zase abych to porovnal, vole. Pičovina zbraň nula. Hochu, teď, když si domů tu barokovnicu, tak běháme tady, vole, přes lesy a střílíme na dálku, vole. Borec. Kde? Jak to můžeš furt vidět, vole? Ty to hlas? Jo, no, já jsem ho zabil, dobrý. Jo, zabil jsi ho, tak jo. To nemá moc nábojů, vole. Trochu, můžeš mi posvítit, proč to teď házel? Protože jsem ho chtěl dorazit. Trochu, no to... Co? Tak tam, vole, já jsem tam knukl Borca, chtěl jsem ho dorazit, ne? On umřel na tým, vole, mostě a ty to házíš pod most, ty granáty někam, vole. Tak prostě jsem si to chtěl tam, jsem měl nějakou představu a podle ní, no to vidím, jak pod mostem umřel, tady, vole, luto jak pičel na mostisku, vole. Teď říkám, že umřel na mostu a ty to házíš, že si tam něco takového rozebírám vůbec, vole. Tak se divím, já si s těma. Já se to nepochopil, vole. Já jdu piče, tady vole pro truhličky. Vypadni! Vypadni! Oni! Tady je piče, co to je, vole? Jeeeee! A Borec. Tady něco ťaplo. Kde? Kde?
Dám na tím označeným, je tam knokli, za to, kde? Za to pixlo. Teď kdybych měl granát, tak bych ho tam hodil, hodím tomu aspoň flash. Dead. No tam ještě jeden někde, ve. On se k němu snažil dostat, já ho nevidím, ve. Kde? Nevím. Ten barák asi hned u toho, nevím. Zombík, vole. Máme ghosta, takže to psych. Už nemáš shieldy, borec. Ty náboje, vole. No to ono. Tady je, tady je. Jo, dobrý, dal jsem ho. Chce jsem vystřílel všechny náboje. Nemáte jít do tu truhličku, tu pixel na to. A nemá armor zombik, skáče sem. Zombik, zombik. Ne. Tam life ping. Ještě bych potřeboval nějaký náboje, vole. Já nemám náboje. Já taky ne. Dík, vole, dík, pičo. Zůstaňte tady na vrchu, zůstaňte tady na vrchu. Můžete mi někdo dát do ARK náboje, prosím. O, super, konečně. Kde? Za náma. Ale za zóna. Pojďte do zóny. Jo. Yeah. Toto mi baví víc než to klasický, vole. Jako fakt jseš toto... Jseš nějak podezřele dlouho naživu, jako. No já vím, no, mám 2 kily, vole. Taky podezřelý, vole. Teď mi to baví jak hajzl, to mě fakt baví úplně mega tady ty zombie. Že to není takový nudisko jak to klasicky, jenom že běháš, ty furt něco se děje, vole, furt je to takový akční. Zombik. To by, vole, mohli nechat, tady, tady vzadu, tady. To je borec, skočil. Tady je zombie. Pičo. Co to je, vole, co to je ty zombie? Zombík, nahoře tady někde. Ježiš, tady je kokoskej zombie, pičo. Já je neslyším, ty vole, ty je neslyšíš prostě, vole. To jsou takový hovna ty zombici. Tady. Tady jsou dva, tam modré. Jsou dva tam. Může mě někdo vysvětlit, jak to tady půjde ta střelba do těch aut, vole? Borec, to mi pálil elektriku. Já musím do rypáku, vole, a nic. To je v piči, vole.
Tam, on tam klečel jak pičus. Ale jsou tam dva, no. Počkej, Turku, počkej. Ne, ale kam? Tam. Můžete mě zvihnout? Kde tam je Borex? Aby šel na tam toho. Jak mě můžeš zabít takhle, vole? Já umřu a on mě ani nevidí. Zanka zvěnou bys mě prosím, ne? Co tady mám dělat, vole, taky? Už je půlnoc, vole. Yeah. Tam je jeden mezi stavama. Jo, jo, vím. Vidělo zvolat, ještě druhý je. Lol. To vystavil někdo cizí, vole. Píčo! Tenhle. Tenhle vystavil. Ještě ne. Ještě hraju, ty vole. Já jsem si to taky vykl. Piča, vole! Tak já si zastavím, že se jdu vychcat, ale jenom tamto tok, vole, tak říkám, pičo, spadnu, vole, hned do... No, vole, vole, to neumí dokončit tu větu, vole.